Dobrá. Jo? Děkuju. Pěkně tričko. Výborný. No, vidíš to. Čau lidi, tady Lukáš, já vás zdravím. Přátelé, já se tý východní kultury nezbavím, ale opravdu teda to je něco, ty vole. Já vás zdravím z Ostende. Přátelé, kde to jsem, tak jsem v Plzni na Boleváku a jedná se o jeden z největších rybníků plzeňské soustavy. No a Ostende, tak to bylo taková lepší část jako rybníku, ta byla, když jsem byl já dítě, zpoplatňovaná. Dneska už je zadarmo, ale všiml jsem si, že chybí hodně vody. Tam, jak jste viděli, takový ty krásné pláže, tak to je vlastně dno rybníka. No a ono k tomu došlo, při výstavbě těch nových monoblokovských domů, co tam je naproti. Se vidíš, tam naproti jsou ty domy. Tak tam, jak se začalo stavět, tak vlastně začaly klesat v Boleváku, začala klesat voda. Tím pádem je trošku někde asi problém. No, jinak přátelé, je tu hlava na hlavě. No, Ostende, přátelé, to bylo od začátku 19. století velmi značná turistická oblast. A ještě vlastně když se zaváděl v Plzni trolejbus, tak jezdí vlastně na Boleckou náves, která je vlastně odsaď 2 km. A bylo to vlastně jakoby pro Plzeň takový jakoby korzo. Takový relaxační turistický korzo. Hlavně na koupání. A u Šídlováku třeba tam byl zase dětský sanatorium, takže ono u těch rybníků pokaždý vždycky něco bylo. Ale tady zrovna tu ten sloužil ke koupání hromadnímu a sloužil vlastně jakoby moře Plzně. No a Ostende, tak tady byly dřív mola, restaurace, byly tady tobogány, skluzavky. No a to všechno, pane bože, to všechno časem zmizlo, přátelé. Jo, to teďkon, vlastně je to 10 let, je to pryč. Prostě Ostende už není tak lukrativní, jako bylo, když si až byl ještě kluk, tak když jste šli na Ostende, tak jste platil vstupenka a to jste něco byli. Dneska jdete na Ostende, jdete zdarma, najdi si místo, jak chceš. No my taky budeme hledat místo. No a budeme se taky zkusit vodu vykoupat. On byl tak čistý. Sice jsem tam taky ho česali, taky ho s ním zkoušeli. Tady trhatýma kombajnama ty řasy. To je taky pravda, přátelé. Ale my si najdeme nějaké klidnější místo. Hlavně protože od tého dálního východu. Je ten kontr všude. A to jste viděli asi v úvodu toho videa, protože já už jsem prostě, já nevím. Já to snad přitahuju ty vole na sebe. A nebo všichni tady všude tak moc, že už prostě se to ani nestydí si to ukázat. Ale ještě tu je jedna zvláštnost. Pro ty, co to neví,
tak Bolevák má svoji nudistickou pláž, přátelé. Je to vlastně jedna z prvních, byla na Boleváku a pak se dělala v Plzni na Burský přehradě. Jo, kde je, jo? Ale to vám ukazovat nebudu, to si musíte najít sami, ale každopádně vždycky kolem ní jdete, protože to hlavní korzo je kolem ní. Takže celá Plzeň kolem toho chodí a celá Plzeň načně na to vejrá a zírá, co tady, kdo tam všechno je a není, a aby se zapisovalo a evidovalo se, kdo tady je, ty vole. Jinak, chceš ty se v Plzni s někým nepotkat, tak určitě jdi na Bulevák, protože v tu chvíli tady je vlastně půlka celá plzeňicky smrcká na jednom bodě. Takže já, když jsem byl prvně půrazu zad a nechtěl jsem, aby mi lidi vidět, jak jsem říkal, Bolevák, tam je hodně lidí, tak vám můžu říct, že v tu chvíli jsem potkal celou Mulačovou nemocnici a všichni, ježiši Luky, ty jsi chudák, ty chodíš voholi a podobně. Takže přátelé, říkám, se šli někoho nepotkat a to i v práci, jsem se udělal ve vojenský, tak tu ráno mi bylo řečeno, a ty jsi byl na Boleváku, ty vole, ty jsi byl na Ostende, na Molu, no, tak to tady bývá. Ještě před úrazem, jak jsem tady vlastně chodíval přátelé cvičit. Tady to má jednu výhodu, máš to zadarmo a je to celoroční. Tady to u Boleváku jsem tam chodíval. Když to vlastně byla hrozný hit, ty to udělali nově. Tady máš všechno možný, pastery, sedilehy. Když se podíváš. Jo, tady toho je. Na protahování taky věci. Tady zase, kdyby to viděl se mnou. A nebudu obcházet úplně všechny ty stroje, to fakt na to nemám náladu. No, takže stejně já jsem se učil cvičit, když jsem potřeboval posilovat na box, tak právě jsem chodil sem. No a vlastně to mě příjemný. Koupačka, ochladit a cvičačka. To byla věc, ty vole, to bylo. Technicky to zdávám a jdu jinam. Přátelé, tady se vykoupeme asi někdy jindy. Už tu nebude tolik lidí, protože opravdu hlava na hlavě a na to můžu být v Chorvatsku a ne tady. Takže chci klid, tak prostě půjdu zpátky. Ne, na svůj rybník asi ne do Ledec, ale určitě se přemístím někam vedle. Tak a musím si sundat demoralizní auta, ty vole. To je taky dobrý, vole. Tam přijdou a na kapotě, ty vole, srato, všechny možný, vole, ty věci, jako ty vole, nasratý tam těch kraviny, jejich drzí a klázenský vrky, ty vole. Člověk nevěřil, ještě čuměla. To je vaše auto? Ne? Mí ho přejde. Ty víš, že se neprotáhne, vole, s tím kolem, tak to musí jet, vole. Já si to auto asi do kapsy nedám. Blbeček jen. Jedna směrkou protisměrovala, ještě má blbíky. Ještě se s ním přeháněl, vole.